třetí a zároveň poslední přednáška cyklu věnovaného japonskému prostoru a prožívání se bude zabývat zejména rituálem a jeho významem v kontextu japonského života i umění. Japonsko bylo v historii ovlivněno množstvím náboženských tradic, Tyto tradice přitom pronikly i do mnoha světských oblastí a není možné je přesně vymezit, protože v Japonsku nějaká jasná hranice mezi světským a duchovním neexistuje. V západních jazycích se od sebe odlišuje magické, vědecké i náboženské, ale v japonském kulturním kontextu takovéto dělení není možné. Zůstává proto otázkou, co všechno lze zahrnout pod pojem náboženství. Některé záležitosti, které v Japonsku evidentně do náboženské sféry patří, se totiž západnímu člověku takto vůbec nemusí jevit. Například onemocnění nebo nějaká jiná rána osudu. Pravdou ovšem zůstává, že jisté známky posvátnosti vykazuje celá japonská kultura a dokonce i samotná japonština. Ne jednoznačný je v Japonsku také problém víry, Japonci například na přímou otázku týkající se jejich víry často odpovědí, že jsou bez vyznání. Přesto ale lze ty též lidi v běžném životě pozorovat při různých náboženských aktivitách. Mnozí studenti se například před obtížnou zkouškou chodí pomodlit k božstvu písemnictví a poprosit, aby v ní uspěli. A některé statistiky uvádějí, že se ke kultu Shinto k buddhismu, ke křesťanství a k dalším náboženským směrům hlásí dohromady víc lidí, než činí celkový počet obyvatel Japonska. To by ovšem mohlo znamenat, že se část obyvatel hlásí dokonce k více náboženským směrům. Tyto nesrovnalosti plynou evidentně z odlišného chápání samotného pojmu náboženství. Pokud je totiž náboženství něčím, co stojí někde mimo záležitosti obyčejného života, lze snad mluvit o víře. To je ostatně přístup, který je západnímu člověku blízký. Když ale tyto takzvané náboženské myšlenky pronikají do všech oblastí společnosti, není už výraz výraz zcela adekvátní, protože zde v zásadě neexistuje možnost výběru. Rituály spjaté s každodenním životem se v Japonsku týkají všech vrstev společnosti a také všech věkových kategorií. Bez pochyby lze tvrdit, že všichni Japonci se v nějaké formě setkávají s rituálním chováním. To sebou samozřejmě přináší řadu možností obohacení života a také notnou dávku scéničnosti. Tuto scéničnost, v tomto případě nespecifickou, v sobě nesou už jednotlivá gesta, která jsou často odlišná od gest používaných na západě. Ještě ve větší míře se pak projevuje v běžných interakcích, jako je předávání navštívenek či jiných předmětů, v systému úklon a podobně. Za jistý druh rituálu ale lze v Japonsku považovat i běžné pracovní postupy. V tradičních řemeslech totiž není žádný prostor pro improvizaci. Veškeré pohyby jsou předem dané a neměné. No a podobně je tomu i ve zvládnutí techniky tradičních japonských umění, jako je třeba čajový obřad nebo divadlo no. Vnímání prostoru je u každého člověka výsledkem jeho subjektivního dělení prostředí na jednotlivé části. A způsob tohoto dělení zase vychází z chápání přírody, které v daném historickém období převažuje. Ve starém Japonsku vzniklo specifické vnímání prostoru pravděpodobně vlivem snahy o vizualizaci a formalizaci božstevkami. Oniž se Japonci domnívali, že prostupují celý vesmír. Pohyb slunce, na něž bylo pohlíženo jako na prototyp božstva kami, určoval prostorové a časové úseky jako den a noc, či světlo a tma, a Japonci pak spatřovali božské stopy v celé přírodě. Hory, stromy i hraniční kameny se tak mohly stát dočasným příbytkem některého božstva. Kulčinto je zaměřený na tady a teď, proto na něj lze pohlížet jako na soubor předepsaných způsobů pohybu a chování, které poskytují účastníkům rituálů okamžité uspokojení díky bezprostřednímu prožitku přítomného okamžiku. Rituály ale mají významný dopad i z dlouhodobého hlediska. Jsou v nich totiž zakódovány hodnoty etiketa i etika. modlitby a s nimi spojené ceremoniály kultu Shinto se dají rozdělit v zásadě do tří skupin. Jsou to jednak osobní modlitby týkající se jednotlivců nebo jejich rodin, dále tradiční ceremoniály, jako jsou modlitby za císaře či díků vzdání za dobrou úrodu a konečně samotné slavnosti svatyní neboli macury, které mají lokální charakter a odrážejí místní tradice. Mezi osobní modlitby patří například první návštěva svatyně v Novém roce, neboli Hatsumode. Té se tradičně účastní kolem 70% všech Japonců. Patří sem i první návštěva svatyně s novorozeným dítětem, nebo návštěva svatyně při příležitosti oslav třetích a sedmých narozenin děvčátek či pátých narozenin chlapců. Je to svátek Shichigosan. Při těchto příležitostech přednese kněz slavnostní modlitbu Norito, účastníci provedou symbolickou oběť a je jim nabídnut doušek posvátného rýžového vína sake. Ten symbolizuje vzájemnou dohodu mezi božstvy a věřícími. Do této kategorie patří dále například obřady očišťování stavebních parcel nebo svatby. Tradiční svatby jsou v Japonsku šintoistické, zatímco pohřby jsou buddhistické. Dá se sem zařadit i modlitba za úspěch u a podobně. Obřady týkající se císařského rodu jsou v zásadě stejné po celé zemi a konají se současně ve většině velkých svatyní, Významnými ceremoniály tohoto druhu je vedle modliteb za císaře a díků vzdání za úrodu také oslava vzniku státu nebo oslava narozenin císaře. Tyto obřady představují spojení kultu Shinto s císařským dvorem a vznikly na konci 19. století, tedy v období Meiji. Poslední kategorií obřadů jsou slavnosti Matsuri, které vzhledem ke svému místnímu charakteru dávají kulturní identitu celým obcím či městům. Menší slavnosti tohoto druhu připomínají sousedská setkání, ale velké festivaly mohou trvat i několik dní a lákají vedle místních návštěvníků samozřejmě i turisty. Běžnou součástí takových slavností je průvod. Při něm se místní božstvo přemístí do přenosné svatyně Mikoši, jak je vidět na obrázku, a pak se nosí po okolí. Přitom je obveselováno tancem, divadelními představeními, ale také třeba zápasy, závody v lukostřelbě a podobně. Festivaly tohoto druhu pořádají obvykle místní združení, zatímco kněží tu plní spíše jen roli specialistů. Zajišťují například přesun božstva do přenosné svatyně a předříkávají modlitby. Oslavy samotné se z větší části odehrávají mimo svatyni, nejčastěji přímo v obci. Tam díky tomu vzniká karnevalová atmosféra, která je nabitá energií. Důležitou roli v rámci oslav mají ovšem i diváci. Ti nemusí jenom přihlížet ale často se stávají přímými účastníky veselice. A zcela zásadním faktorem takovýchto rituálů je již zmíněná energie. Rituály kultu Shinto jsou dokonce někdy označovány jako skamenělá forma šamanismu. Tedy, řečeno moderními termíny, terapií, která slouží jednotlivci nebo skupině k obrodě a znovu získání energie. A to samozřejmě úzce souvisí i s již dříve zmíněným bezprostředním prožitkem. Pro kněží šintoistických svatyní jsou všechny tři typy obřadů, o nichž byla řeč, součástí jediné tradice. Většina účastníků festivalů ale podle všeho nespojuje tyto události s nějakým konkrétním myšlenkovým směrem. Přistupuje k ním spíše jako k sezónním oslavám, které byly odjakživa vítaným oživením všedního života. Tak se slaví 3. března svátek děvčátek, který je patrně čínského původu, 5. května svátek chlapců a 7. července svátek hvězdných milenců Tanabata. Svátek chlapců i svátek Tanabata jsou oba považovány za svátky kultu Shinto, přestože legenda vážící se ke svátku Tanabata pochází také z Číny. 9. září se pak slaví svátek měsíce v úplňku a svátek chryzantém, který má opět původ v Číně. Přes tento současný, nábožensky nespecifikovaný přístup je ale patrné, že ke studiu japonské kultury a japonských tradic je kult Shinto zcela nepostradatelný je totiž zpravidla buď jejich základem, nebo aspoň nedílnou součástí. Kult Shinto, co by neracionální myšlenkový systém, totiž obsahuje univerzální hodnoty, a to nejen nábožensko-filozofické. Usiluje o nalezení celistvosti a jednoty existence pomocí vhodných činností a chování, a zásadním způsobem tak ovlivňuje pohled na to, co to znamená být součástí určitého společenství. A opět nikoli jen duchovního. Prostřednictvím vzývání božstevkami může člověk dojít k pochopení, že k dosažení potěšení je primární určitá komunita, vzájemnost, která propojuje životy lidí a dává jim smysl. Tuto skutečnost dokládají ostatně i výše zmíněné obřady spjaté s lokálními tradicemi. Při společných rituálech se formují určité způsoby chování, jejichž dodržování vede k harmonizaci životních energií a k nalezení patřičného místa ve společnosti. Odchylky od takovýchto modelů chování mohou naopak představovat nečistotu. Ta může vytvářet nesoulad. Proto je třeba se jich pokud možno vyvarovat, případně se od nich společným konáním znovu očistit. Posvátný prostor, v němž se zjevuje božstvo kami, se v japonštině označuje jako himorogi a představuje vlastně oltář. Znak chy v tomto výrazu znamená aktivitu duše tama. Moro odkazuje k výrazu mori les, a celé slovo pak nese význam místo, na které se stupují božstva. Hymorogy má blízko ke konceptu mezi prostoru má, který vymezuje prostor, v němž se může zjevit božstvo kami. Tím může být například zrcadlo k vítání božstev, pahorek z písku nebo samotné ohraničené místo, tedy himorogy když v dávných dobách chtěli věřící pozvat božstvo Kami na zem, vymezovali pro ně posvátný prostory Himorogy ve tvaru čtverce nebo obdélníka. Uprostřed tohoto prostoru vstyčili posvátný sloup, ve kterém mohlo Kami dočasně přebývat, a kolem celého vymezeného prostoru natáhli provaz z rýžové slámy Šimenava. Po skončení obřadu byl tento dočasný příbytek božstva Kami opět odstraněn. Zpravidla byl vhozen do moře nebo spálen. A božstvo se pak vrátilo zpět. Takový postup se přitom používal jak u kratších soukromých rituálů, tak i u velkých delší dobu trvajících svátků Matsuri. Náboženské obřady jsou v Japonsku spjaty i s každodenním životem. Nad japonskou domácností totiž také bdí mnohá kami. Proto se součástí tradičních domů stala i kamidana. Doslova police na božstva kami. Ta představuje miniaturizaci svatyně kultu Shinto. Na ní se umistují obětiny v podobě jídla, ale také talismany a další posvátné předměty. Kamidana bývá zpravidla umístěna na světlém, vyvýšeném místě a modlitba, která před ní probíhá, je v zásadě zjednodušenou verzí rituálu předváděného ve svatyní kultu Shinto. Se stává nejčastěji z dvojího tlesknutí rukama a následné úklony. Ještě větší pozornost je věnována domácímu buddhistickému oltáři zvanému Butsudan. Tam je totiž z pravidla některý z budhů či bodhisatvů uctíván společně s duchy předků. Na rozdíl od police Kamidana se Bucudan nachází na tmavém místě. Je to proto, že oltář kultu Shinto je jakýmsi jevištěm okamžitého provedení rituálu, který povznáší duši i tělo, zatímco buddhistický oltář Bucudan je spíše místem pro kontemplaci, tedy místem, na němž je možné vstoupit do dialogu s vlastními vzpomínkami. Na oltář Bucudán se kladou obětiny podobně jako na polici Kamidana, ale také se před ním scházejí členové rodiny, aby informovali své předky o důležitých událostech svého života. Zde je ale na místě dodat, že zemřelí jsou pokládáni za členy domácnosti jen do té doby, dokud na domácím oltáři zůstávají jejich pamětní tabulky. Dokud si pozůstalí zesnulého dobře pamatují, žije i jeho duše a pozůstalí se s ní dělí o životní energii. Původně šlo o víru kultu Shinto, kterou buddhismus převzal. Při 33. 50. nebo výjimečně až přistém výročí úmrtí se živí s těmito předky rozloučí na dobro. Jejich duše pak odcházejí do společnosti ostatních předků očištěných od smrti i od všech pozemských pout. Při té příležitosti je jejich pamětní tabulka spálena, vhozena do moře, případně zanechána v hrobě nebo v buddhistickém chrámu. Poté se hlava rodiny odebere do svatyně kultu Shinto, položí u její brány kámen a sdělí, že Buddha, tedy neboštík, se stal božstvem Kami. Tím se zemřelý zařazuje mezi božstva, která celému rodu poskytují ochranu. Vztah k zesnulým předkům je dobře vidět zejména v létě, v době oslav japonských dušiček. Ty jsou dnes z pravidla vykládány jako buddhistický svátek obon, ale vztahují se zároveň i ke kultu Shinto, kde existuje uctívání předků v podobě svátku duší Tama Matsuri. Japonské dušičky se slaví na většině japonského území v polovině srpna, jen v oblasti Kanto, kde leží i Tokio, se slaví v polovině července. Je to svátek, který je úzce spjatý s horami. Odtud se v té době vracejí duše předků domů, aby převzali obětiny od svých potomků. Na některých horách se při této příležitosti zapalují ohně k jejich uvítání. K velkým událostem tohoto druhu patří také Daimonji. Neboli slavnost zapálení pěti ohňů ve tvaru čínských znaků na kopcích nad Kyotem. I tu každoročně přijíždí sledovat značné množství lidí. Před samotným zapálením ohňů si lze u turisticky zajímavých míst koupit polínko a napsat na ně své přání. To přání se pak po spálení v jednom z ohňů splní. Dalším zvykem souvisejícím s letními svátky dušiček je trhání určitých druhů horských květin a jejich nošení do údolí. Věří se totiž, že právě do těchto květů vstupují duše mrtvých, aby se dostali domů. Také se má za to, že některé duše mohou z hor cestovat převtělení do určitých druhů motýlů či vážek. Ty je proto v tomto období přísně zakázáno chytat. Jakožto prostředník mezi tímto světem a příštím světem byl v Japonsku odedávna chápán i jeden ze dvou zde žijících druhů kukačky. Japonský název této kukačky zní Hototogisu. Jde o ptáka, který se vrací do Japonska teprve na přelomu května a června a který létá výhradně v noci. Jeho zpěv se rozléhá ještě před svítáním a v japonštině zní to kaketaka. Je to velice oblíbený zvuk, přestože působí spíše neklidným, nežli příjemným dojmem. Jeho tón je nízký a i když je slyšet daleko, více než zpěv připomíná bublání. Zřejmě pro tyto konotace je kukačka Hototogisu také často zmiňovaná v poezii Haiku. Osvátný prostor i jeho prožívání v podobě rituálu má samozřejmě blízko i k mnohým oblastem japonského umění. Najdeme je také v japonském tradičním divadle No. Dokonce už v období Tokugawa, přesněji ve druhé polovině 17. století, bylo divadlo No označováno jako Shikigaku, tedy rituální divadlo. Bylo to v době, kdy se ve velkém rozšířila tzv. měšťanská kultura, přístupná všem vrstvám obyvatelstva a charakterizovaná výraznějším a mnohem živějším divadlem kabuki. Japonskou koncepci vesmíru vyjadřuje už samotné jeviště divadla No. Jeho zadní část tvoří dřevěná stěna, zvaná Kagami Ita, neboli zrcadlová stěna, útočiště božstev Kami. Stará pínie, která je na ní namalovaná, symbolizuje jejich sídlo. Jeviště přitom představuje svět přítomnosti a zákulisí svět mrtvých. Zrcadlový prostor Kagami se nachází těsně před mostem Hashigakari. Ten vede zleva na jeviště aby byl znázorněn přechod ducha ze světa mrtvých na herce divadla No, k němuž dochází při vstupu na jeviště, herec se s tímto duchem obřadně setkává právě v tomto prostoru. Mezi prostor mezi současným světem, tedy jevištěm, a světem mrtvých, tedy zákulisím, přitom symbolizuje právě most Hashigakari. Ten tato dvě místa spojuje. Pomalý příchod herce po mostě při představení divadla No reprezentuje sestup ducha na zem. Skutečnost, že posvátný prostor je jedním z hlavních rysů divadla No, vyplývá mimo jiné z dědictví tzv. polních her, které vznikly na pozadí starobylých zemědělských svátků. Polní hry Dengaku se předváděly s cílem naklonit si božstva úrody, plodnosti a podobně. Spojitost s rituálem je vidět například ve hře Stařec, v japonštině Okina. Rituální tanec Okina Sarugaku vzniká už koncem 12. století a hra Stařec se později uváděla na úvod představení divadla No. Dnes se už tato hra předvádí takřka výhradně samostatně při obzvlášť slavnostních příležitostech, například při oslavách Nového roku. Hra nese známky božského. Někdy je dokonce spíše než jako hra divadla No, označována jako na nejvýš propracovaný rituál kultu Shinto. Proto se všichni herci, kteří v ní vystupují, musí před samotnou produkcí zúčastnit očistného obřadu. V den, kdy se představení hraje, umistuje se do zrcadlového prostoru Kagaminoma malý oltář zvaný Okina Kazari. Zrcadlový prostor slouží k meditaci před vstupem na jeviště a na oltář Okina Kazari se pokládají masky vystupujících starých mužů, zvonky a další rituální předměty. Na ně se pak umistuje posvěcené rýžové víno sake Rýže a sůl. Herci navíc podstupují tzv. obřad ohně, aby se oprostili od svého já a mohli se po vstupu na jeviště stát božstvem. Okina je jedinou hrou repertoáru divadla No, v níž všichni účinkující, tedy herci, zbor i hudebníci, vstupují na jeviště zcela tiše. A v níž si herec nasazuje masku až před diváky. Ti se tak mohou stát svědky proměny hlavní postavy starce v božstvo. Posvátný prostor hymorogy, v němž se takovéto rituály mohou odehrávat, je zde zastoupený jevištěm divadla No. Herec divadla No komparu Zenčiku v 15. století napsal. O místě, kde se předvádí No, nelze uvažovat bez toho, že bychom brali ohled na posvátnost prostoru. Vno přicházejí a odcházejí božstva přesahující čas a prostor. Objevují se v hrách o božstvech, jako je okina. Jejich sestup je znázorněn v hrách, v nich jsou zřizovány prozatímní oltáře a jejich existence je naznačena v hrách s médií svatyní zvanými Miko. Vedle těchto projevů či náznaků božstev existují určité posvátné atributy, které jsou neměné a hluboce zakotvené v deklamaci, v tanci vycházejícím ze starých rituálů, ve výkřicích bubenníků znějících jako vzývání a v dupání nohou znějícím jako božská ozvěna samotného svatého ducha. Ještě důležitější než tyto mnohé specifické příklady představující posvátnost je však něco niterného, co spočívá ve struktuře dramatu No. Jednání hry končí silným pronikavým tónem flétny s dvojím závěrečným dupnutím hlavního herce Šite, po němž se na chvíli rozhostí ticho. Herci jeden za druhým přecházejí most, až zmizí za závěsem zatímco před zraky diváků zůstává pozoruhodně živá pínie, zdobící zadní zeď prázdného dřevěného jeviště. A právě v tomto okamžiku beze slov a beze zvuků spočívá těžiště posvátnosti.